Já v podstatě celá to dopoledne, co jsem poslouchala tři svědky, jak už to byl Milan nebo rozhovor, tak jsem si říkala, jo, jako to je super, protože to, s čím já pak přijdu, tak to dělá se úplně jasnou konkrétní metodu, jak dám příležitost každému dítěti ve třídě zažít úspěch a jak naplnit ty krásné mírné cíle, dál se k ním všichni směřujeme. Bychom byli rádi, kdyby naše děti spolu vede dialog, aby jsme kolem si navzájem ty názory, které jsou často velmi odlišné s respektem. A pojďme se podívat, co to vlastně o čem to mluvíme. Když jsme s filozofií pro děti začali a co zatím stálo? My jsme měli velký projekt mezinárodní tříletý, v rámci něhož jsme spolupracovali původně s vysokými školami a učiteli z praxe, kdy jsme se snažili ukotvit globální rozvojové vzdělávání ve výuce. A ukázalo se, že to je jedno z průřezových témat, s nímž mají učitelé velký problém jeho atraktivně vnést do výuky. A byly to právě naše dečtí partneři, kteří nás odkázali na organizaci SAPER, což je organizace, která v Velké Británii akredituje a dělá trénink učitelů filozofie pro děti. My jsme se sami nechali vyškolit, přeložili jsme metodické příručky a materiály a sami jsme začali tvořit metodické kurzy. Až do současnosti se nám v podstatě provedlo seznámit ve 12 seminářích 170 učitelů s touto metodou. A odkud se ta metoda vzdala? Vymyslel ji profesor filozofie na Kolumbijské univerzitě Matthew Whitman, který byl v 70. letech strašně frustrovaný z toho, že jeho studenti vůbec nepřemýšlí, vůbec vlastně si nekladou otázky a vlastně jenom memorují ta data, tak jak je možná známe sami z hodin filozofie na střední škole. Metoda se poměrně záhy rozšířila do celého světa. Už v 80. letech ji používali ve Velké Británii, Izraeli, v Japonsku. V 90. letech dokonce vznikl hodinový dokument na BBC. O tom, jak je důležitý umění vést dialog, svědčí i Nobelova cena v roce 2015, která byla udělena tuniskému kvartetu pro národní dialog. K čemu P4C, neboli Philosophy for Children, vlastně je? Podporuje čtyři dimenze myšlení. Takové myšlení, které je kritické, tvořivé, spolupracující a zároveň citlivé. Umožňuje účastníkům, a to skutečně nejenom dětem, aby spolu vedli vzájemný dialog, hledali odpovědi na ty velké otázky, naslouchali si vzájemně různým myšlenkám a vyjadřovali si ten nesouhlas s respektem a zkoumali problémy současného světa, kterých je čím dál více a jsou čím dál blíž. Jak vypadají takové šťavnaté otázky, které jsou ke zkoumání potřeba? To jsou pro ukázku čtyři z nich. Jsou to otázky mimo jiné, které vyplynuly z našich předešlých seminářů. A jak to konkrétně probíhá? Konkrétně to probíhá ve čtyřech základních fázích, jako je zamyšlení, vyjádření se, argumentace a následná reflexe. Je skutečně hodně učební proces. Ideálně to probíhá v 10 krocích. Od naladění té třídy, představení nějakého atraktivního podnětu, pro vymýšlení těch otázek, volbu otázky, až po první myšlení rozvíjení a následné ohlédnutí se za tím procesem, kterým všichni společně prošli. Já bych vám ráda dala více času, ale bohužel tady to je neprostné. K čemu mimo jiné filozofie pro děti směřuje a co přináší? Proběhly rozsáhlé studie, mimo jiné třeba desetiletá longitudinální studie ve Španělsku, kde se testovali děti, které na školách zařadili jednu hodinu filozofie pro děti týdně. A ukázalo se, že taká jedna hodina, což je poměrně malá finanční investice, významně ovlivní klima jak v celé třídě, tak i škole. Hodně se sníží agresivita. Co je důležité, je tam zejména velký přínos pro děti, které jsou nějakým způsobem znevýhodněné. Zvyšuje to sebevědomí, tvořivost dětí, vzájemné vztahy a je tam velká míra prvku demokracie, kde ty děti vlastně sami přes dostávají tu odpovědnost. Jsou to oni, kdo si rozhodují o tom, o čem ta konkrétní hodina bude, o jaké otázce se budeme bavit. A významně se tím mění i role učitele, který najednou je spíš facilitátorem. Kdybyste to chtěli zažít a dozvědět se více, tak tady najdete pár nejbližších seminářů, 17.5. v Ostravě, na konci května budeme v Praze a pak zároveň na začátku června i v Olomouci. Tady budete mít příležitost si zažít a prožít sami všetěch 10 kroků, pochopit tu metodu, poznat ty příručky a v neposlední řadě zkusit si připravit vaše vlastní lekci. Děkuji za pozornost.